Čau, ještě než video začne, musíme si dát krátkou informaci. Tohle video nemělo být původně o Fall Guys, ale o Jurassic World Evolution. Bohužel se mi nenahrál tak trošku zvuk. Takže jsem to potom zkusil nahrávat znovu. A ono se mi to v půlce přestalo nahrávat, nechápu proč. Stejný to bylo v pátek, stejný to bylo v úterý, a protože já už jsem nemohl čekat další týden nebo další den, protože jsem mi to vůbec nechtěl natáčet, ale potřeboval jsem, aby video vyšlo v pátek. Tak proto jsem musel nahrát to video a musím ho sestříhat a aspoň ho vydat. Má to taky poškozenou kvalitu, ale já si nic neudělám. Užijte si video. Zdravím všechny agenty a agentky, já jsem Melon z kanálu Agent Melon a dneska vás vítám u dalšího dílu ze hry Fall Guys. A kde jsem vzal 5 korunek? Aha, mě už tady zbíhá jenom jeden tady do toho, do té marfuši nebo co to je. No nic to nevadí. Dokdyže tady to je, tady to. Ještě 24 dní končí třetí sezóna, nebo to chápu správně. To je jedno, vítám vás u dalšího dílu ze série Fall Guys. Dali jsem vám už 5 lajků. A protože mi to v tuhle chvíli kleklo, tak já jsem na to podíval. A od té chvíle to máte prostě jenom s písničkou, pak je tam sice ještě chvíle, ve které mi to jelo. Takže se budete muset smířit s tím, že tady to je video tak trošičku o ničem. Pokud nebudu mít úspěch, tak to chápu. Děkuju za pochopení. Chvíli se mi povedlo zachránit zvuk, takže odsud to máte zase se zvukem. Děkuji za pochopení. Omlouvám se lidi, ale na chvilku mi to vypadlo, pokud tenhle záznam zvuku vydrží díl jak 2 minuty, tak to snad bude dobrý. To bude špatný video tohle co. Tady to bude na houby video. Ne! Ne! Ne. Furt nutkání si to kontrolovat, jestli mi to nahrávalo. Dámy a pánové, ještě bych měl otázku. Chtěli byste, abych natočil Minecraft? Protože to Melon už nedopověděl, musím to dopovědět tady já, Melon, z budoucnosti za něj. Chtěl jsem se vás zeptat, jestli byste chtěli, abych natočil sérii z Minecraftu, ale z toho Harry Potter RPGčka. Protože jsem to viděl u několika youtuberů a poněvadž já už mám originální Minecraft, tak bych mohl, tak už se mi to povedlo i stáhnout, už je to všechno potvrzený, že já si to můžu hrát pro sebe. Takže bychom natočili sérii, kde já toto hraju. Natáčel to třeba Ment nebo House. Tak prosím, pište dolů do komentářů. Any line that you happen to draw,
is a line I'll be stepping across. Trapped in a world lacking any natural laws. Have you had your coffee yet? 'Cause I'm off at the walls. My demons.